Miss. Hello. Hey. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Anglicky nemluvíte? Ne, nemluvím. Nemluvíte? Tak nemluvíš. Nevadí, slečno. Jo, my bychom vám... Nechte mě jenom chvilku jako vám to vysvětlit. My jsme vás odtamcud viděli. A byla jste otočená zadkem. A viděli jsme, že máte krásný zadek, jak nějaká fitness modelka. Nebo já nevím, jak to ani nazvat. A tady můj kolega, on je ze Spojených států. On vlastní reklamní agenturu. A on mi říkal, pomezaní, já jí nabídnu job. Aha. Mohu se jenom zeptat, na co tady čekáte? Já čekám na kamarádku. Přede vlakem. A she's been waiting for her friend. Oh. A jdete někam asi, nebo? Jo, určitě. Kam jdete? Na obídek. Na obídek. Jo, OK. Mohu se ptat, kolik vám let? 18. 18, ježišmarja, she's 18. Mohu se ptat, co děláte? Já dělám fitness modelku. Fitness modelku? Shit. We talk about it, she's fitness. A jakože závodíte taky? Ano, ano. Aha, zajímavý. Takže dost těžký trénink, dietky, krásná postava. Děkuji. A máte do sponzorů? Já si myslím, že ne, no. A já to utáhnu, si myslím. A co takovej nápad si teda tím pěkným, určitě teda neviděl jsem, pěkným tělem vydělat nějaký prachy na závodění? Protože on má agenturu jako na reklamu a zrovna teďka dělá reklamu, bude léto, dělá letní kampaň na plavky. To je úplně ideální. Na plavky? Jo. Už jste někdy něco fotila nebo tak? Fotila. A co jste fotila? Taky plavky, oblečení. Plavky. A kolik jste za to dostala? Málo. To se neříká, ale málo. Málo. She's been doing advertising for the swimsuit, but she got less money. Tell her we can give her more. A co kdybyste si mohla vydělat nějaký peníze tím focením, ale samozřejmě můj kámoš platí velice dobře. Začneme takhle. Když vám nevadí, že si tenhle rozhovor natočím, dávám 2000 korun, jenom za rozhovor. To je dobrý začátek, ne? Jako jenom za rozhovor, jo? Jo. Já nevím. Podívejte se. Check it out. Real money. Já nevím. Za 5 minut rozhovoru. Takhle vám to řeknu přímo. Tak asi jo. Jo? Ale jenom 5 minut. 5 minut. A možná, že už přijíždí vlak, vaše kámoška. A nevadí, jak se může připojit, uvidíme. Tak, takhle. On hledá, teďka jsme nehledali, to byla náhoda, ale jeho vždycky zajímají nějaký jako hezký slečný s hezkou postavou a tu kampaň fotí teďka tady v Praze, nebo se bude fotit tady v Praze a jediný, co bych chtěl, anebo pokud by to bylo možné, udělat se mi takový malý casting. To je podmínka, aby to schválili ty nahoře. No, a co bude potřeba? Jenom nám ukázat postavičku. A peníze za to dostanete předem. Podívejte se. Kde najdete 6000 na ulici? To přemýšlejte. A jak dlouho? Jenom nám ukážete postavičku. Odejdou tyhle pánové s tímhle autem. Ukážete nám postavičku. A to je všechno. Může mít za rok samozřejmě, ne tady. Tady asi ne, určitě. No, já nevím, to je jako docela zajímavá nabídka. Popřemýšlejte. Půjdeme jenom sem za rok, aby nás nikdo tady neočumoval. Oblečení? No, vytáhnete tričko maximálně. Aby jsme viděli, rozumíte, bříško, možná trošku zadek, nic víc. Bez doteku samozřejmě, nejsme žádní uchyláci. No, tak asi jo. Souhlasíte? Hmm.